Dámy a pánové, milí hasiči, dovolte, abych vás oficiálně přivítal na dnešním sportovně soutěžně zábavním hasičském klání. Dnešní jubilejní ročník je 15. ročníkem hasičského džbánu a je pořádán také u příležitosti 120. výročí založení sboru dobrovolných hasičů Kostelecká Lhota. Zdravici, zdraví vás všechny, jsem rád, že se vidíme. Gratuluji 120. výročí SDH a 15-letém džbánu. Takže já s dovolením přeji krásné, příjemné, slunečné odpoledne. Všem soutěžícím přeju jen to vše nejlepší. Já se pouze připojím s přáním, ať vám to počasí vydrží, ať vyhraje ten nejrychlejší, nejlepší. Já bych vám chtěl popřát, abyste dneska soutěžili, aby vyhrál ten nejlepší. Na závěr bych chtěl ještě přidat vaší starostce ocenění, které ke 120. výročí věnuje okresní sdružení hasičů, a to medaili za přitanou práci. Takže vás všechny srdečně vítám. Děkuji moc, že jste se zúčastnili letošního 15. ročníku a doufám, že se budeme bavit po celý den i večer a doufám, že i do rána. Oh,
jsi stranecká, tak... Thank you.